1968. Vážení posluchači, tady je Československý rozhlas Praha, jediný vysílač, který je oprávněn hovořit jménem ústředního výboru naší strany, naší vlády a předsednictva Národního shromaždění. Voláme členov predsedníctva Národného zhromaždenia. Vypočujte si túto dôležitú výzvu. Podľa výzvy ústavných činiteľov Československej socialistickej republiky zvolávame predsedníctvo občany této země, abyste vyčkali projevu některého z ústavních činitelů naší republiky. Souda Dubčeka, souda Smrkovského, souda Černíka. Kdokoliv jiný by chtěl jménem národa k vám hovořit, prosím, je třeba vědět, že mluví pouze za sebe. Přátelé, právě jsme dostali zprávu z Prahy Karlína, že v ulicích jsou sovětské jednotky a proti nim v ulicích kráčejí naši občané s trikolorami. Prosíme vás znovu, zachovejte klid, nedejte se vyprovokovat, nedejte se strhnout k ozbrojeným konfliktům. Nebude to k ničemu dobré. Provokace bude dobrá jenom jako záminka k zásahu. Prosíme vás znovu, zachovejte klid. Nesnažte se vyprovokovat nebo přijmout vyprovokované konflikty. Vážení přátelé, proti síle, která se proti nám postavila, můžeme zachovat jedině klid a nevyprovokovat žádnou srážku. Vysvětlujte 19letým, 20letým hochům, kteří k nám byli posláni, že v této zemi, v naší Československé republice byl klid až do tohoto okamžiku. Vysvětlujte jim to, protože oni nevědí, oni dostali rozkazy, přijeli sem. Nedejte se ničím vyprovokovat. Vážení přátelé, dostali jsme teď telefonickou zprávu, že soudruh Firlinger a soudruh Malíř jménem ústředního výboru Československo-sovětského přátelství stojí pevně za podporou Dubčekova vedení strany, za podporou jediné legální vlády naší Československé republiky. Dostali jsme právě telegramy. Telegram z okresního výboru KSČ Prahy 6 hovoří o tom, že tento okresní výbor strany stojí plně za Dubčekovým stanoviskem. Rovněž časopis Stráž vlasti, týdeník pro pohraničníky, se jednomyslně postavil za svobodu Dubčeka a Černíka. Přátelé, právě jsme dostali jednu z lepších zpráv, která vás potěší. Kolegové z redakce Rudého práva volali, že naše zpráva o tom, že redakce Rudého práva je obsazena, se nezakládá na pravdě. Naopak redakce pracuje a rotačky jsou v provozu. Zdravíme kolegy z Rudého práva a jsme rádi, že zpráva, kterou jsme vysílali, nebyla podložená. Redakce Rudého práva také hned vydala výzvu, v níž se obrací na občany bez rozdílu politické příslušnosti, bez ohledu na včerejší názorové rozdíly. Buďte jednotní, zabraňte krveprolití. Do ohlášení stanovisek našich vládních a stranických orgánů neopouštějte zbytečně domovy, nevycházejte na ulice. Pokud jste na svých pracovištích, setrvejte na nich, ochraňte zejména mládež před nepředloženými činy, vyčkejte na stanovisko našich vládních a stranických orgánů. Semkněte se v jednotě, jakou naši národy ještě nepoznali. Ať žije Československá socialistická republika. Po správe tajomníka krajského výboru strany z východoslovenského kraja a po výzve západoslovenského krajského výboru strany sme konečne dostali do štúdia i správu zo stredoslovenského kraja. Predsedníctvo stredoslovenského krajského výboru Zväzu mládeže v Banskej Bystrici sa jednoznačne stavia za legálne zvolené politické a štátne orgány, reprezentované súdruhmi Svobodom, Dubčekom, Černíkom a Smrkovským. Chlapci a dievčatá, obraciame sa na vás v týchto osudových chvíľach našich národov s presvedčením, že aj vy podporíte doterajšie legálne zvolené orgány ľudovej, politickej a štátnej moci. Podpísané predsedníctvo Krajského výboru Československého zväzu mládeže v Banskej Bystrici. Obrátil se na nás závod Autobrzdy v Jablonci nad Nisou s žádostí o zprostředkování doručení telegramu prezidentu Československé republiky soudruhu Ludvíku Svobodovi. V telegramu se praví: ať žije svobodné Československo, stojíme pevně za vámi. Žádejte bezpodmínečný odchod okupačních armád.
Předsednictvo OVKSČ v Hradci Králové vyzvalo všechny občany v okrese, aby klidem a rozvážným jednáním vytvořili Ústřednímu výboru Komunistické strany Československa nejlepší předpoklady pro řešení vzniklé situace. Předsednictvo OVKSČ v Hradci Králové nadále podporuje demokratický vývoj socialismu v Československu a realizaci akčního programu strany. A další informace. Kolektiv redakce Květů týdeníku Rudého práva se plně staví za politiku Dubčekova vedení, naší legální československé vlády a Národního shromáždění. Vedení Rady pracující mládeže Ústředného výboru Československého zväzu mládeže vyzývá všetkých chlapcov a dievčatá, mladých robotníkov, technikov a inžinierov, všetkých príslušníkov mladej generácie, aby sa postavili za stanovisko predsedníctva Ústredného výboru Komunistickej strany Československa. Vyzývame všetkých k osobnej statočnosti a jednote. Protestujeme proti porušeniu našej štátnej suverenity. Stojíme za Ústredným výborom strany, zákonnou vládou Súdruha Černíka a prezidentom Ludvíkom Svobodom. A ještě jednou vzkaz z Rudého práva, který zní: kolektiv Rudého práva je na svém místě v redakci. Zvláštní vydání se expeduje, připravujeme další. To jsme opravdu rádi, soudruzi v Rudém právu. Příval rezolucí k nám do Československého rozhlasu skutečně z hodiny na hodinu, z minuty na minutu sílí. Pracující šroubárem v Lipčicích poslali Ústředním výboru strany telegram tohoto znění. Pracující nesouhlasí, zároveň prohlašují, že pevně stojí za... Venujte prosím pozornost této výzve a upozorníte na ňu členov predsedníctva Národného zhromaždění. Jediný legální mluvčí ústavní vlády Československé republiky a předsednictva Ústředního výboru komunistické strany. Vážení přátelé, přišla chvíle, kterou jsme asi nikdy nečekali. Buďme jednotní, tak jak tento národ umí být jednotný v těžkých okamžicích, jako i tento. Chcem vám říct, že delší dobu se stále pokoušíme navázat spojení s Ústředním výborem Komunistické strany Československa. Doposud se nám to nepodařilo. Prosíme vás znovu, občany této země, abyste vyčkali projevu z některých předních ústavních činitelů naší vlasti, Soudruha Dubčeka, Smrkovského, Černíka nebo Svobody. Nikdo jiný není oprávněn hovořit jménem tohoto národa a Ústředního výboru. Vážení posluchači, zachovejte klid, děkujeme vám za telegramy, které nám stále a stále docházejí, například od pracujících národního podniku Elektropraga Hlinsko, kteří píší, že pevně stojí za stanovisko. To okamžiky začala vysílání Československá televize. Řádně zvolení delegáti 14. sjezdu Komunistické strany Československa, my novináři Igor Kratochvíl a Jiří Ruml, vyzýváme všechny ostatní delegáty, aby žádali okamžité svolání sjezdu pro podporu Ludvíka Svobody, Alexandra Dubčeka, Oldřicha Černíka, Josefa Smrkovského a ostatní představitele legální moci v Československu. Všemi prostředky přijeďte ihned do Prahy. Přátelé, občané této země, všude tam, kde se dostanete do kontaktu s okupačními jednotkami, vysvětlujte jim, že přišli nezvání, nevolání, že u nás je klid, že nám jde a půjde o socialismus, který máme dost sil vytvořit vlastními silami. Žádejte je, ať se vrátí domů. To vše klidně a důstojně, bez jakýchkoliv provokací, které by mohly omluvit okupační zásah. OVKSČ v Praze 2 na svém zasedání se plně postavil za předsednictvo Ústředního výboru strany a stanovisko Městského výboru Komunistické strany Československa. Kromě toho OVKSČ v Praze 2 žádá, aby okamžitě pokračovala městská konference, která by měla požadovat okamžité svolání 14. sjezdu. Před malou chvílí volali z pražských rozvodních závodů a ujišťují Pražany, že elektrická energie bude za všech okolností v Praze zachována. Závodní výbor KSČ i ROH plně souhlasí s politikou předsednictva ÚVKSČ vedené soudruhem Dubčekem. Znovu ujišťují, že elektřina bude za všech okolností v Praze zachována. My elektrikářům děkujeme. Občané především v Praze, ale i jinde v republice, obracíme se na vás s výzvou, abyste nebránili zásobovacím vozidlům průjezdu ulicemi
a umožnili tak hladké zásobování. Nebraňte zásobovacím vozidlům v jejich průjezdu ulicemi. Právě nám volal generální tajemník Společnosti pro lidská práva doktor Ludvík. Přečtu text prohlášení, které mi nadiktoval. Společnost pro lidská práva v těchto těžkých hodinách pro naše národy stojí plně ve jménu svobody, demokracie a humanity za prezidentem republiky Ludvíkem Svobodou, vládou Československé socialistické republiky za Alexandrem Dubčekem. Odsuzujeme politiku násilí a žádáme okamžitý odchod okupačních vojsk z naší republiky. Podepsán doktor Ludvík, generální tajemník Společnosti pro lidská práva. A niekoľko správ zo Slovenska. K výzve našich stranických a štátnych orgánov sa jednoznačne pripájame aj my, pracovníci Československého rozhlasu v Bratislave. Vyslovujeme plnú dôveru našim legálne zvoleným štátnym a stranickým predstaviteľom a orgánom. Veríme, že zachovanie rozvahy a pokoja je teraz jedinou cestou za zachovanie nášho pojanuárového vývoja na ceste k demokratickému socializmu, povedal vo svojom príhovore predseda celozávodnej organizácie Komunistickej strany Československa, redaktor dr. Martin Bakoš. K výzve bratislavských pracovníkov rozhlasu sa pripájajú aj banskobystrickí. Pracovníci Československého rozhlasu Banskej Bystrice, ktorí sú od skorých raných hodín na svojich pracoviskách štúdiu, pripájajú svoj podpis pod vyhlásenie predsedníctva UVK SČS pod vedením Alexandra Dubčeka. Podporujeme naďalej, ako sme podporovali doteraz všetkými svojimi silami pojanuárovú politiku našej komunistickej strany a sme pripravení urobiť všetko, čo je v našich silách pre jej úspešný rozvoj. Od skorých raných hodín vysielač Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici preberá vysielanie Pražského rozhlasu, takže poslucháči v Stredoslovenskom kraji sú ihneď informovaní o najnovších správach a situácii. Pripájame sa aj k výzve za úplné zachovanie pokoja a rozvahy v našej republike, aby v nejakom prípade nemohlo dôjsť k provokáciám. My, pracovníci rozhlasu v Banskej Bystrici, sme v tejto vážnej chvíli na svojich pracoviskách. Občania, aj vás vaše pracoviská očakávajú, rozvážnych a pokojných. Všetci pracovníci Slovenskej akadémie vied v Bratislave plne stoja za prehlásením Ústredného výboru Komunistickej strany Československa a vlády Československej socialistickej republiky a budú ho podporovať zo všetkých síl. Před malou chvílí volal k nám do redakce předseda Ústředního výboru Československého svazu tělesné výchovy docent Bosák. Požádal mě, abych tlumočil posluchačům stanovisko vedení naší tělovýchovné organizace. Plně podporujeme legální představitele Československé socialistické republiky, prezidenta, předsedu vlády, předsedu Národního shromáždění a prvního tajemníka Ústředního výboru strany. Vyzýváme všechny příslušníky tělovýchovné organizace, aby uposlechli pouze jejich pokynů a chovali se tak, jak legální představitelé našeho státu je vyzvou. Opakujeme túto dôležitú správu. Podľa výzvy ústavných činiteľov Československej socialistickej republiky zvolávame predsedníctvo národného. Toto prohlášení ve formě dopisu soudruhům Svobodovi, Dubčekovi, Černíkovi a Smrkovskému. Vážení soudruzi, Rada ONV v Pardubicích vyslovuje co nejotřejší protest proti zlovolnému aktu, ke kterému dochází obsazováním naší socialistické vlasti sovětskými a jinými armádami. Stojíme co nejpevněji za vámi, za politikou socialismu s lidskou tváří. Snad jménem všech občanů našeho okresu prohlašujeme vám plnou solidaritu a čekáme další vaše pokyny, které do písmene splníme. Rada ONV v Pardubicích. Od Pražanů, kteří přišli teď k nám do rozhlasu od budovy Ústředního výboru naší strany, jsme se dozvěděli, že budova vedení komunistické strany je obsazena sovětskými jednotkami. Tím se vysvětluje, proč dosud nemohl nikdo z vedoucích představitelů předsednictva Ústředního výboru promluvit ve vysílání našeho rozhlasu. Nemají k tomu zřejmě možnosti. Snažíme se usilovně o spojení. Milí přátelé, poslouchejte Československý rozhlas a pracovníky, kteří k vám promlouvají, nebo Československý rozhlas je v těchto okamžicích
zatím jediným legálním mluvčím oficiální naší československé vlády. Dostali jsme zprávy, podle kterých se tvoří před potravinářskými obchody fronty. Lidé podléhají nákupní horečce. Domníváme se, že to není právě to nejlepší řešení v současných okamžicích. Zachovejme klid a já bych chtěl připomenout slova Jana Vericha, který prohlásil nedávno: zachovat klid a rozvahu a nestratit glanc. Nestraťme glanc ani v těchto okamžicích. Predsedníctvo Krajského výboru Zväzu novinárov v Ostrave sa na svojej dnešnej ranej schôdzke postavilo neochvejne za našu vládu, Ústredný výbor Komunistickej strany Československa vedený súdruhom Dubčekom a za prezidenta Ludvíka Svobodu. Tiež okresná správa spojov v Jablonci nad Nisou plne stojí za legálnou vládou, za Ústredným výborom strany, prezidentom Svobodom a súdruhom Dubčekom. Protestujú proti zásahu armád. Predsedníctvo okresného výboru Komunistickej strany Československa v Dečíne sa zišlo v raných hodinách a prerokovalo vzniklú situáciu. Vyjadrilo plnú dôveru súčasnému vedeniu strany, vláde a prezidentovi. Súčasne vyzvalo občanov ku kľudu. V rovnakom duchu nám volali z Podebrad, Pelhřimova a Mariánskych Lázní. Organizácie Národného frontu závodu Tesla Strašnice stoja pevne a neochvejne na strane legálnej vlády, vedenia strany a prezidenta republiky a sú pripravení k vyjadreniu tejto podpory. Obracíme se k občanům Prahy, kteří se shromáždili na Staroměstském náměstí, aby zachovali klid, aby se v klidu rozešli do svých domovů nebo do svého zaměstnání. Vážení spoluobčané, vážení Pražané, klid a rozvaha je v těchto chvílích naší největší zbraní. Zaměstnanci chemičky v Ústí nad Labem stojí za vámi a za vaším hlášením. Držíme vám palce, abyste ještě hodně dlouho vysílali. To je taky naše přání. A z dalších rezolucí a prohlášení, které nám neustále do rozhlasu posíláte. Kolektiv Redakce Nová mysl plně stojí za Dubčekovým vedením, plně podporuje prohlášení předsednictva a učiní vše, aby polednový vývoj v naší straně a společnosti nebyl zastaven. Vyslechli jsme prohlášení předsednictva Ústředního výboru KSČ k nastalé situaci a zcela se za toto prohlášení stavíme. Jsme připraveni vyčkat dalších pokynů prvního tajemníka soudruha Dubčeka a prezidenta republiky soudruha Svobody a plně je podporujeme. Předsednictvo Krajského výboru KSČ v Českých Budějovicích vydalo z dnešního zasedání toto prohlášení. Společně sledujeme vývoj politické situace se všemi občany, odsuzujeme porušení naší státní suverenity a stotožňujeme se plně s prohlášením předsednictva ÚVKSČ. V osobě prezidenta republiky, naší vlády a vedení strany v čele se soudruhem Dubčekem vidíme své skutečné představitele, praví se v prohlášení. Stejným způsobem promluvili v jeho českém vysílání k občanům také čelní představitelé Krajského národního výboru. Zpráva za zprávou přichází a každá vyjadřuje plnou podporu politice předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Může něco lépe prokázat skutečnou vůli našich národů, může něco lépe před celým světem prokázat neudržitelnost cizí okupace. Myslíme, že stále platí ta 4 slova, která platila v těžkých chvílích černé nad Tisou. Svoboda, socialismus, suverenita, spojenectví, ale ne okupace. V tomto duchu vyznívá i zpráva sekretariátu Ústředního výboru Československé strany socialistické, který se obrací ke všem příslušníkům této strany a ujišťuje všechny občany republiky, že stojí plně za ústavními činiteli našeho státu. Na dnešní dopoledne je svoláno mimořádné zasedání předsednictva Československé strany socialistické, aby projednalo vzniklou situaci. Dnes ráno už o 8 hodine sa zíde v Bratislave aj predsedníctvo Zväzu slovenských novinárov, aby zaujalo stanovisko k situácii vytvorenej vstupom vojsk Varšavskej zmluvy do Československa, aby vyslovilo dôveru Dubčekovmu vedeniu našej strany a podporilo legálne zvolených predstaviteľov strany, štátu a jeho inštitúcií. Prehlásil to predseda Zväzu slovenských novinárov, redaktor dr. Svetozár Štúr.
Telefonoval nám tiež predseda stranickej organizácie Komunistickej strany Slovenska pri jednotnom roľníckom družstve v Bratislave Petr Žalke. I hneď potom, ako ich členovia nastúpili do práce. Je nás tu asi 45 ľudí a všetci súhlasíme s prezidentom Svobodom a s Dubčekovou komunistickou stranou. Naše problémy si chceme riešiť sami a v takom kľude ako doposiaľ. Československá strana socialistická, Miloslav Kopernický, tajemník Československé strany socialistické, městský výbor, stojí plně za politikou československé vlády, která byla zákonně ustavena a která jedině má právo hovořit za československý lid a rozhodovat o všem, co je zákonem v tomto státě správné. Máme tady vzkazy z podniku stavby silnic a železnic a z Keramo projektu, že stojí plně za Dubčekovou politikou. Je tu také telefonát z vedení státní banky československé a také od odborové a stranické organizace z banky. Rovněž se v něm hovoří o tom, že soudruzi podporují důsledně stanovisko předsednictva ústředního výboru, prezidenta a vládu v čele se soudruhem Černíkem. Žádají urychlené svolání sjezdu KSČ. Pracovníci státní banky slibují, že podle výzvy zachovají klid a zabezpečí plynulý chod svých povinností. A to je opravdu mimořádně důležité. Přátelé, my vás ještě jednou prosíme. Nestavte barikády, zatarasíte ulice, které potřebujeme. A kromě toho tím právě dochází ke srážkám. My už tady máme zprávy o tom, že k prvním srážkám došlo. Není to dobré. Vojensky to teď, když jsme okupovaní, už nemůžeme vyhrát tímto způsobem. Prosíme vás znovu a znovu, zachovejte klid. Nedejte možnost ozbrojeného konfliktu. Jedno oznámení, které nám volal Sojukindra z Rudého práva, vyzývají se v něm členové Svazu protifašistických bojovníků, aby se dostavili dnes po 8. hodině na schůzku, o které se mají informovat na telefonním čísle 25 65 41. Tak ještě jednou členové Svazu protifašistických bojovníků na telefonním čísle 25 65 41. Československý svaz žen v těchto nejtěžších chvílích našich národů stojí pevně za prohlášením předsednictva ÚVS KSČ, za naší komunistickou stranou pod vedením soudruha Dubčeka, za prezidentem republiky Ludvíkem Svobodou, za naší vládou v čele se soudruhem Černíkem. Prosíme vás ve jménu štěstí našich rodin a dětí, učiňte vše proto, aby okupační vojska opustila co nejdříve naši vlast a umožnila našemu lidu uplatnit své svrchované právo rozhodovat sám ve své zemi. Obracíme se na vás, československé ženy, abyste v této vážné chvíli zachovali maximální klid a rozvahu. Tajemnice Knoblochová. Milí přátelé, chápu, jak vám všem musí teď být. Těžko, tak jak nám všem zde v rozhlase. Víme, že každý by chtěl něco udělat, je strašné čekat, ale nedá se nic jiného dělat. Čekat a zachovat klid a hlavně se nenechat vyprovokovat. Věřit, že snad zvítězí zdravý rozum. Z Prahy Vysočan nám hlásí, že ve Vysočanech ve všech závodech je klid, většina pracujících nastoupila spořádaně do zaměstnání, promluvil k nim podnikový ředitel, seznámil je se vzniklou situací, pracující vyjádřili jednoznačnou podporu Dubčekovu vedení a vedení naší vlády. Do Vysočan se rovněž dostavili soudruzi z redakce Rudého práva se zvláštním vydáním svých novin, jehož roznášku zajistili pracující ČKD ihned po celém závodě. Rezolucí nám dochází skutečně nepřehledné množství, snad bychom už mohli ve stručnosti jenom jmenovat adresáty, kteří je odesílají. Přece po Vinohradské třídě blíží tanky. Říkáme vám to proto, abyste věděli v případě, že přestaneme vysílat, nebo v případě... Přátelé, jestliže uslyšíte na této vlně jiné hlasy,
než ty, které znáte, znamená to, že nadále nebude vysílat Československý rozhlas, legální orgán legální vlády. Podle toho zacházejte s informacemi, které eventuálně na této vlně uslyšíte, přednášené jinými hlasy než těmi, které znáte. Přátelé, ať vám bude kdokoliv potom říkat cokoliv, naší jedinou zbraní je skutečně klid a pasivní rezistence, nenechat se vyprovokovat, být na svých místech, vidět a nevidět a diskutovat a říkat vraťte se, je to naše vlast, naše země. Ústřední rady odboru se zabýval na společné schůzi předsedů odborových svazů a vedoucích pracovníků úra situací, která vznikla obsazením našeho území spojeneckými vojsky Varšavské dohody. Účastníci společné schůzce v této vážné situaci se plně staví za prezidenta republiky Soudra Svobodu, za vládu ČSSR vedenou inženýrem Oldřichem Černíkem, za národní shromáždění v čele se soudem Smrkovským, za předsednictvo ústředního výboru strany v čele se soudem Dubčekem. V politice vyjádřené v programových prohlášeních vlády a národního shromáždění v akčním programu spatřujeme plnou záruku za ozdravení politických a hospodářských poměrů v této zemi. Obracíme se ke všem odborovým orgánům, organizacím odborovým funkcionářům, ke všem členům ROH a ke všem pracujícím, aby svým rozvážným postojem plně podpořili úsilí vlády vedení komunistické strany k zachování klidu a pořádku v naší zemi, který je rozhodující podmínkou našeho dalšího socialistického vývoje a také zachování státní a národní suverenity. Vyzýváme všechny odboráře, všechny naše pracující. Zabraňte panice, zabraňte provokacím, usilujte na svých pracovištích o klid a pořádek. Nedopusťte, aby došlo k poruchám v národním hospodářství, v dopravě, v zásobování obyvatelstva, které by mohly ještě více stížit postup vlády a vedení strany k řešení vzniklých problémů. Podporujte opatření a rozhodnutí vlády, Národního shromáždění, UVKSČ a ÚRO. Projevte svoji socialistickou uvědomělostí v důvěře v tyto orgány a nadále podporujte a rozvíjejte iniciativu směřující k podpoře našich společných zájmů. Právě nám volal jménem kolektivu deníku Lidová demokracie soudruh Štrébinger. Celý kolektiv tohoto deníku podporuje vedení strany v čele se soudrem Dubčekem, prezidenta republiky Ludvíka Svobodu a naší vládu v čele s inženýrem Černíkem. Sekretariát a komunisti Slovenského ústředného výboru Československého zväzu mládeže poslali predsedníctvu UVKSČ, prezidentovi republiky a vládě telegram, v ktorom zdôrazňujú, že v týchto ťažkých chvíľach plne stoja za legálnymi predstaviteľmi nášho štátu a strany. Podobné vyhlásenie urobili členovia teórie skupiny Intergenerácia v Bratislave. Okrem iného vo svojom vyhlásení píšu: odmietame akékoľvek zasahovanie do našich vnútroštátnych vecí. Vedúci tvorivej skupiny Ján Rybárik ako bezpartajný sa hlási k súdruhovi Dubčekovi a chce vstúpiť do komunistickej strany Československa. Intergenerácia ostáva verná štúrovskej myšlienke, vec národa je vec sveta. Vážení přátelé, občané, soudruzi, máme pro vás vzkaz od Alexandra Dubčeka z budovy ústředního výboru strany. Prosím vás, abyste byli klidní, abyste neudělali nic nepředloženého. Prosím vás, abyste důstojně nesli situaci, která nastala. Všechny vás z budovy ústředního výboru zdraví. Vážení přátelé, já se teď chci obrátit na vás, kteří jste před budovou Československého rozhlasu, kde došlo k poplašným výstřelům a kde situace začíná být kritická, abyste se vyhnuli jakýmkoliv obětem, abyste zachovali klid a pokud možno ustoupili. A nezavdejte příčinu k obsazení rozhlasu. Zatím je rozhlas ve správných rukou.
Vzhledem k tomu, že nám neustále docházejí dotazy delegátů 14. mimořádného sjezdu, jako řádně zvolení delegáti tohoto sjezdu, novináři Igor Kratochvíl a Jiří Ruml, vyzýváme všechny ostatní delegáty, aby žádali okamžité svolání sjezdu pro podporu Ludvíka Svobody, Alexandra Dubčeka, Oldřicha Černíka, Josefa Smrkovského a ostatní představitele legální moci v Československu. Sami víte nejlépe, kde je teď vaše místo. Podle zprávy, kterou jsme právě dostali, v ulici Vinohradské před rozhlasem, kousek pod rozhlasem, stojí 6 tanků, s kterými diskutují naši občané. Nevíme tedy, jak dlouho ještě budeme vysílat. Predsedníctvo Mestského výboru Komunistickej strany Slovenska hlavného mesta Slovenska Bratislavy obracia sa v tejto vážnej chvíli v živote nášho národa a republiky na obyvateľov hlavného mesta Slovenska a celej krajiny s týmto prehlásením. Priatelia, súdruhovia, spoluobčania. My predstavitelia vyše 30-tisícovej armády komunistov hlavného mesta Slovenska jednoznačne sa staviame za prehlásenie predsedníctva Ústredného výboru Komunistickej strany Československa. Plne stojíme za politikou Dubčekovho vedenia strany, za prezidentom Svobodom, za predsedom Národného zhromaždenia Smrkovským a Černíkovou vládou. V danej situácii pokladáme ich za najúčinnejšiu podporu zachovania disciplíny, kľudu a poriadku. Týmto spôsobom najlepšie dokážeme, že naša pojanuvárová cesta nemá nic spoločného s protisocialistickými silami, so silami kontrarevolúcie. Tým dokážeme, že sme schopní sami svojimi vlastnými silami zabezpečiť ďalší rozvoj demokratického socializmu, za ktorý sa stavia naprostá väčšina nášho ľudu. Podpísané predsedníctvo Mestského výboru Komunistickej strany Slovenska v Bratislave. Vážení přátelé, k rozhlasu přijíždějí jednotky, které začaly pálit světelnými a ostrými náboji. Pomalu postupují po Vinohradské třídě a jsou několik desítek metrů od vchodu do rozhlasu. Protože nevíme, jak dlouho ještě budeme moci vysílat, pravděpodobně je to už krátká chvíle, která nám zbývá. Nezbývá, než znovu připomenout to, co nám všem vzkázal Dubček. A navíc ještě jedna zpráva. Od občanů jsme se dozvěděli, že Čestmír Císař byl odvezen 2 či 3 muži v civilu na neznámé místo. Jestliže to není pravda, prosíme soudruha Čestmíra Císaře, aby se nám ohlásil a zprávu dementoval. Vážení přátelé, domníváme se, co v těchto chvílích bylo možno říci, jsme řekli. Je pravděpodobné, že se asi odmlčíme. Je třeba znovu asi si říct v těchto okamžicích, být klidní. Já vím, je to velice těžké, nenechat se vyprovokovat, být důstojní. Přátelé, a věřit, že tato země je naše a že vláda věcí jejich se vrátí vždycky znovu do jejich rukou. Rezolucí, které nám neustále posíláte a které jsou pořád v jednom smyslu, je tu zpráva mnohem vážnější. Směrem od Václavského náměstí je navršeno několik vozů a několik set lidí se snaží hradbou těl zadržet postup vojáků. Někteří lidé utíkají a volají: schovejte se. Na budově naproti rozhlasu je rozstřílená omítka, dopadlo sem několik desítek nábojů. Naši lidé se snaží s pojíždějícími vojáky diskutovat. Diskuse je totiž to poslední, co nám zbývá. Co tyto řádky píše, nad našimi hlavami přelétávají obří dopravní letouny typu Antonov s reaktivními stíhačkami. Vedení Ústředního výboru Československého svazu mládeže vyjadřuje plnou podporu předsednictvu ÚVKSČ pod vedením Alexandra Dubčeka a podporuje okamžité svolání mimořádného sjezdu Komunistické strany Československa. Vzhledem k závažnosti situace svolává na dnes mimořádné zasedání Ústředního výboru Československého svazu mládeže. Do Ústředního výboru svazu mládeže vyzývá mládež, aby se nenechala vyprovokovat. Přátelé, ti, kteří posloucháte nebo díváte se na televizi a ztratili jste obraz, přelaďte si na cukrák, pokud můžete, neboť dostali jsme zprávu, že Petřín je obsazen. Je 7 hodin 27 minut. Cizí lehká vozidla se rozdělá a snaží se objet blok, který stojí naproti budově rozhlasu. V čele kolony jede vozidlo, které je vybaveno lehkým pěchotním dělem. Vozidla jedou směrem k Rýgrovým sadům. Volali nám spojaři.
ti, na které se při obsazování ještě nedostalo, a používají tedy této příležitosti, aby ubezpečili naši vládu, jmenovitě prezidenta Svobodu, Dubčeka a Černíka a všechny naše spoluobčany, že se plně staví za její stanovisko a že budou pracovat do poslední chvíle. Přátelé, je tady další stoch rezolucí, rezoluce za rezolucí vyjadřující podporu a spontánní nesouhlas s tím, co se děje. Přátelé, já se domnívám, že jestli jsme měli možnost hovořit k vám, tak jsme aspoň dali najevo vůli národa, vůli obou našich národů, vůli občanů této země po svobodě, suverenitě, samostatnosti. Vážení priatelia, možno sa budeme musieť o chvíľu odmlčať a naše vysielanie nahradí vysielanie iné, tak ako tomu bolo na stanici Vltava. Veríme, že to budete poznať a podľa toho budete aj brať. Vyznačuje... Ano. Odpust, že jsem tě přerušila. Chtěla jsem říct, že věříme my všichni, jak jsme tady ve studiu, že se s vámi zase v dobré pohodě setkáme u mikrofonu. A ja som chcel povedať, že to vysielanie na stanici Vltava sa vyznačovalo veľmi zlou češtinou i slovenčinou. Podľa toho budete poznať, kedy sme museli prestať vysielať. A věříme, že znáte hlasy těch, kteří k vám promlouvali v minulosti a kteří k vám promlouvají i dnes v těchto okamžicích. Vrite si prosím vás pekne do pamäti všetky výzvy, ktoré sme vám doteraz prečítali. Všetky vyzývajú ku kľudu a všetky vyjadrujú dôveru Dubčekovmu vedeniu našej vláde i prezidentovi republiky. Pamätajte na to. Vážení přátelé, blíží se zřejmě finále. My chceme znovu podotknout, znovu důsledně upozornit, že skutečně jinou naší zbraní je klid, rozvaha. Přátelé, žádným činem nezavdejte příčinu k brutálním protiakcím. Na hození kamene se může odpovídat dávkou ze samopalu. Je to zbytečné. Chápejte, prosím vás pěkně, bránit se skutečně vojensky nemá smysl. Nechápejte to, co vám teď říkám, jako kapitulantství. To je prosím jenom vědomí reality, s kterou se nedá nic dělat. Zbytečné oběti nikomu skutečně nepomohou. Musíme hledat jiné způsoby boje za odchod okupačních jednotek a za zachování, za dodržení plné suverenity našeho státu. Jiné formy boje. Došla zpráva, že střelba před rozhlasem zesílila a ozývají se děla. Snažně vás znovu prosíme, zachovejte klid, ať nedojde ke zbytečným tragickým událostem, ať nedojde ke krveprolévání. Asi
Jestliže nám spoje za okamžik vypnou všechny naše spojení s vámi, s celým světem. Věříme v zdravý rozum, věříme, že naši okupanti byli jenom nesprávně informováni představiteli politického včerejška. My věříme, že Československo zůstane socialistické a demokratické. Suverénní a samostatné. Tých, ktorí majú teraz v rukách náš osud, podporíme najlepšie tým, že zachováme kľud a rozvahu. Nepodliehajte, priatelia, panike. Z vedlejších ulic je slyšet automatická střelba. Zdá se však, že jde o salvy mířené do vzduchu. Naši lidé odpovídají na střelbu hvízdotem. Cizí vojáci se nás snaží zastrašit. Máme zkušenosti se střelbou v ulicích. Z okolních domů padá omítka. To jsou zatím poslední zprávy z okolí rozhlasu. Na další zprávy, jen bych chtěl říct asi jednu věc. V tom momentě, jak uslyšíte naši československou státní hymnu, to bude zřejmě konec našeho dnešního vysílání. Ale dokud máme ještě možnost k vám mluvit, znovu vám připomínáme klid, prosím vás, spoluobčané, klid a rozvahu, to je jediná naše zbraň v současné situaci. Rušili jsme vysílání zejména proto, že jsme dostali zprávu, že naše vysílače jsou odstřižené, že tedy bychom mluvili do prázdna ve studiu. Nyní jsme dostali několik telefonních dotazů, že v Praze nás ještě slyšíte. Proto vám chceme říct, že jsme dále ve studiu, čekáme na další zprávy a ozveme se, pokud to půjde. Přátelé, já mám ještě jednou vám vyřídit vzkaz od soudruha Dubčeka, který je totožný s tím, který jsem vám vyřizovala poprvé, ale pro velkou závažnost situace vám mám tento vzkaz zopakovat znovu. Nenechte se vyprovokovat. Nechoďte na otevřené srážky v ulicích. Nedělejte nic, co by zavdalo příčinu k dalším zásahům. Chovejte se klidně. Je to nejrozumnější, co v dané situaci můžeme udělat. A neodcházejte od přijímačů, pokud nás slyšíte. Dokud nás slyšíte, vydržte s námi. Zatím vám ještě můžeme sdělit, že naši redaktoři obešli celou budovu rozhlasu po našich vnitřních chodbách, ale nikde nejsou zatím vidět žádní cizí vojáci. Střelba ustala před 5 minutami a pracovníci rozhlasu se snaží uklidnit několik stovek občanů místním mikrofonem a tlampačem. Občané svými těly chtějí zabránit obsazení rozhlasu. Z prostoru Václavského náměstí k nám přicházejí další stovky lidí. Pokud to je možné sledovat z okna, desítky lidí utíkají směrem nahoru po Vinohradské třídě. Dosud však nic nevidíme, pouze z telefonátů rozhlasových posluchačů, kteří volají z bytu na Vinohradské a z budek, blíží se obrněná vozidla k rozhlasu. Zatím ale stále vysíláme a dokud budeme moci, budeme vysílat. A teď uslyšíte z magnetofonového pásku natočený projev člena předsednictva Národního shromáždění Aloise Poledňáka. Jsme v kanceláři soudruha Smrkovského v budově kanceláře Národního shromáždění. Přítomní jsou místopředsedové Národního shromáždění Andrej Žák a Josef Zedník a Alois Poledňák. Soudruh Poledňáku, co by si řekl v současné situaci? No, situace je neobyčejně vážná a zastihuje nás v okamžiku, kdy celý vývoj naší společnosti měl všechny předpoklady a všechny jistoty, že bude pokračovat demokratickými cestami a že svolaný mimořádný 14. sjezd strany může přijat taková opatření, která zajistí další klidný demokratický vývoj naší společnosti. Skutečnost, že dnešní noci došlo k neoprávněnému a nebývalému a neslýchanému zásahu zvenčí, že došlo k překročení našich státních hranic, že došlo k porušení svrchovanosti a suverenity našeho státu, odsuzujeme s největším rozhořčením. Je to nebývalé a v historii naší země známe pouze jeden takový den, to je 15. březen 1939. V této velice vážné chvíli pro celou naši společnost, pro oba naše národy,
Chceme, aby všechen náš lid se stejnou demokratičností, se stejnou důstojností, s jakou prožíval, s jakou se stavěl za celý obrodný proces naší společnosti, se vší vážností, s níž přijímal rozhodnutí Dubčekova vedení, Černíkovy vlády, s níž se stavěl za prezidenta Svobodu, aby prokázal svoji vysokou politickou vyspělost a moudrost. Předsednictvo Národního shromáždění v tomto okamžiku vyslovuje plnou podporu předsednictvu ústředního výboru strany, Sodovi Dubčekovi, Černíkově vládě, Sodovi Smrkovskému, předsedovi Národního shromáždění, kterého bohužel nemůžeme po celou noc zastihnout, prezidentu Svobodovi, k němuž marně voláme na hrad a kterého marně usilujeme, abychom ho dostihli, abychom byli s ním ve spojení. Předsednictvo Národního shromáždění, které je v těchto okamžicích svoláno, udělá všechno pro to, aby v této vážné situaci zůstávalo nadále svrchovaným orgánem Československé socialistické republiky, orgánem, který byl volený lidem a který je pouze lidu této země v plném rozsahu odpovědný. Hlas, který jsme vysílali z magnetofonového záznamu, patří členu předsednictva Národního shromáždění Alojzu Poledňákovi. Kancelář nám poslala tuto zprávu. Naši budovu obklíčily sovětské jednotky. Zatím nevstoupily do budovy, ale průchod zatím není možný. Je nepravděpodobné, že bychom mohli vydávat nějaké mimořádné zprávy. Naše stanovisko znáte, tlumočil je Rozhlas. Stojíme za legální vládou. První zvláštní vydání Rudého práva vyšlo ve zvýšeném nákladu s prohlášením předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Četla jsem vám zprávu, kterou nám poslala Československá tisková kancelář. Horní část Vinohradské třídy je už plná tanků okupačních vojsk. Zatím se blíží k Rozhlasu pomalu. Ze střechy Rozhlasu bylo vidět nejméně 10 obrněných vozů. Lidé se opět snaží zabarikádovat pomocí automobilů a těžkých nákladních vozů. Zatím okupační vojska nemají přístup k Rozhlasu, ale nevíme, jak ještě dlouho se udrží tato situace. V tomto okamžiku se ozvala ostrá střelba z Vinohradské třídy. Lidé prchají směrem k naší budově před střelbou kulometů, samopalů a vykřikují Dubček, Dubček a my se k ním připojujeme. Se střílíš na dvoře Československého rozhlasu. Myslím, že to budou brzo poslední slova, které od nás slyšíte. Přátelé, věřme, všichni prosím vás teď naléhavě, věřme, že skutečně musí zdravý rozum vyhrát. Není možné, aby tohle vydrželo, tato situace. Věřme, že se podaří zdravým silám u nás i zdravý rozum u těch, kteří na věcech okupovali, zvítězí. Věřme dál v socialismus a demokracii. Slyšíte střelbu? Vážení priatelia, napriek strelbe a napriek citovému pohnutiu, ktoré všetci prežívame, zachovajte kľud. I len jediný život by bol zbytočný v danej situácii. Chceme socialismus, ale lidský socialismus. A věříme, že i ten náš socialismus československý přece jen vybojujeme a že nám vydrží. Věříme, teď nám nic jiného nezbývá, než věřit, přátelé, a být klidní a nenechat se vyprovokovat. Verme, že pravda zvíťazí.